nesouhlasím s tím, aby v době, kdy všichni hledáme každou korunu, kterou bychom věnovali na užitečné investiční akce, rostly poměrně závratným tempem platy poslanců a senátorů. A jste první, komu říkám, že zákon o 14% zvýšení těchto platů budu jako prezident republiky vetovat. A to bez ohledu na to, zda toto veto bude nebo nebude poslaneckou sněmovnou přehlasováno. Myslím si, že jsou tady tisíce regionálních a komunálních zastupitelů, kteří jsou odměňováni podstatně hůře a přitom pracují podstatně lépe než někteří naši poslanci a senátory. A i když jsem občas kritizován za používání vulgárních výroků, chtěl bych vám říci, že požadavek, na němž se dohodly všechny poslanecké kluby, to jest požadavek na 14% zvýšení platů, považuji za nenažranost. Nevím, jestli slovo nenažranost patří do seznamu vulgárních slov, ale používám ho zcela úmyslně, protože se domnívám, že poslanci, kteří před vámi vystupovali ve volební kampani, nikdy ve svém programu takový požadavek této platové úpravy neměli. A přikláním se k názoru, že poslanci a senátoři by měli dýchat se svým národem a že pokud si zvýší platy, mělo by to být o něch 3,5%. To znamená stejně, jako se zvyšují platy pracovníků veřejného sektoru.